Dnes vám ukážu oblíbený asijský pokrm kuřecí satén. Připravíme si marinádu na kuře. Kalangal, oddenek příbuznej zázvoru, který máme tady. Malý kousek kurkumy, trošku tamarindové pasty. Šalotku, česnek, chili, citronovou trávu, trochu vody, sojové omáčky, rybí omáčky, sůl a vše pečlivě rozmixujeme. Kuřecí maso si nakrájíme přes vlákno. A přendáme do marinády. Důkladně promícháme. A aby maso bylo křehčí, přidáme trošku škrobu. Zamícháme a necháme alespoň 15 minut marinovat. Připravíme si omáčku satén. Rozmixujeme šalotku, zázvor, oddenek galangalu, kořen kurkumy, rajče, česnek, pastu tamarindu, přidáme rozpuštěný palmový cukr, trošku sezamového oleje, rybí omáčku, sojovou omáčku, limetku, sůl, uzavřeme a vše rozmixujeme. Připravenou pastu lehce orestujeme na pánvi. Pražené nesolené arašídy rozmixujeme do hladka a přidáme do omáčky. Přidáme kokosové mléko. A povaříme. Namarinované maso napíchneme na namočené špejle. Špejle namáčíme proto, aby se na grilu nespálily. Připravené špízy ogrilujeme. A jdeme servírovat. Dáme kousky ledového salátu, pak přidáme čerstvý koriandr, dále kuřecí saté a doplníme arašidovou saté omáčkou. A já vám přeji dobrou chuť.